tenkrát, vole, jak jsme byli, vole, nebo jak jste byli v tom kulturáku, šel domů, jak tě pak připadli. Jak to bylo? Ty šel jsem za tebou, že prostě to byly dva chlapy, jo? Já to řeknu, až to je to prasovo, to nebude natáčet. Ať ani prvě, co pustíme, ty teda. Pro lidi obrázky, on to nenatáčí. To jo. No a čto, no jak to bylo teda? No vlastně. Ve 14, jak jste se tam udělali? No a ty šel normálně, jo? Co je, vole? Ne, nic, to nejde, vole, čumá. Okay. Jsi šli z toho kulturá. To jsi pesu, no? Ale já jsem šel sám, že? Normálně pesu. Jsi měl kvádro, jo? No. Normálně ne. Kabáčerný. A najednou vidíš dva chlapy. Ne, a oni šli proti mě. A takhle jeden si stoup. Doprava, druhý doleva, tak já jsem čakl byl mezi nima. Jsem čakl. Jo. Ale. Na lišáka. Pojďo. Já se. Ahoň. A teď nebude spojrá. Prachy nebo život. Jo, to stačí, teď by to bylo. A já ti vlastně připomínám, co mi... Ahoj. Cože? Ahoj. Říkám ti prachy nebo život. A on jako mi vzal za ten kabát. To je táty, jo. Ty byl táty, ne? Ne, to můj. A já úplně rám hnutý čuráku, ale... Už ten kabát rovně zabiju. Ahoj. Tak se měj ty prachy, jo. A ten druhý půjde, co měl. Hodíme si mincí trnovou. Nepředuši to tady. No, a jak to bylo? A ten druhý bude si jel... Politiku, no tak jsem viděl, jak mu se natřeboval, jak jsem loktem se mu dal takhle jako do krku a ten politru spadnul na zemi, tak jsem ho sebral a on ten furt bude se, jak mě furt držel ten kabát. A já jsem byl, říkám, zatím jsem klidně. Říkám ti to klidně, pust ten kabát, aby se stalo. A dej sem prachy, takhle půjde, tak jsem za ten půl litr. Jestli ho nepustíš, tak ti ten půl litr tím protřískám tím palici. A ty vole, ty vole, utíkáme. A během normálně, 8 sekund, tohle byli prdeli. Teď jsem tam ustál sám, ty vole. To je nějaký bálen. Já jsem půl litru hlas tam. A kabát ti nechali? Kabát ti nechali, kvůli, jo? Kvůli. Prachy nebo život. Ale tohle znáš? Vidíme, jo?